Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čusík, já jsem Švrýka a dneska to je Švrýko z Minecraftu, z dobrodružňáku z Maky. Čusík. A dneska to už bude zajímavý, lidi, dneska už budeme konečně dělat s nějakýma věcmama právě do té rakety a podobně, což bude hodně hustý, protože jsme teďko tady udělali spoustu nových strojů a různých věcí právě společného právě s Galacticraftem a podobně, jako jsou právě tady tyhle ty stroje, jak to Maky teďko stojí. Budeš si to muset to rozšířit. No, jako to jsem právě zrovna chtěl tady, no, říkal jsem to tady Maky, že už jako pomalu, ale jistě nemáme ty stroje kam dávat. Těch strojů je tady tolik, že to fakt jako až šílený. Uděláme asi druhý patro, co ty na to? Ježiš, ne. Ne? Ne. A jak to chceš udělat? No, rozšíříš si to. No, dobře, no, uvidíme. No, takže je to docela už jako tady jako zahlcený a budeme to teda potom nějak muset řešit, ale uvidíme, nějak to potom ještě jako uděláme. Nicméně, co dneska, ale čím bychom chtěli začít, tak je, že bychom možná mohli udělat teda nějaký ten olej, protože tady máme zrovna quest na Rocket Fuel, což už je teda fakt jako raketový palivo, který budeme potom potřebovat právě do té rakety. A to mám takovej dojem, že se dělá pomocí oleje, který by se měl dát do rafinérie. Jenže tady nahoře, jak na to koukám, tak tam jako je nějaká jiná rafinérka. Takže dojem doufám, že to bude fungovat tak, jak by mělo. Já se ještě, mezi tím, ještě ta Maky dojde asi pro tamto, jenom kouknu rychle. Tady máme rafinérku, no. Tady na to koukám a tady je napsáno, že tam není žádnej olej. Hele, Maky, tady. No, co s tím? Co teďko děláš? Já quest si tady dělám. Je, já myslím, že by to podáš, tak nic. Jo, a ty jsi něco chtěl. No, to je no. Dobře, tak já dojdu rychle pro ten olej. My ho tady máme. Máme tady dva bakety připravený hezky. A zkusíme to schválně do toho hodit, jestli nám se z toho udělá teda to raketový palivo nebo ne, protože máme ho teda dostat kolik? Jo, jednu tohleto fuel cellku. Tak schválně. Tak. Je ho tam teda 1000 a jo, už se nám to teda předělává. Předělává se nám to na ten fuel, vidíš to tam? Jo, super. Takže my momentálně teda musíme jenom počkat, než se nám to teda předělá, já bych to takhle asi nechal. Jasný. A já tady asi budu dělat takovej ten cel těch 60k. Dál to čistě nebudu, protože nevím, co to je. Jo, 60k kulan celý. Jo, jo, jo. No, to je docela složitá věcička, bych teda řekl, ale... Ne, tak všechny ty věci, co jsme už dělali, tak jo. Tady mám, že jo. Právě. Jo, jenom můžeš se mi prosím podívat, ten Irden Ingo, ten fialový, patří dolů nebo nahoru? A řeknu ti, počkej, ty questy, kdyžmarja se tady v tom asi vyznat. Nahoru. Nahoru. A dole je Ovium. Jo, jo, to mám. Dobře, paráda. No a jo, budeme skoro se dělat takový další questíky a uvidíme co a jak dál, no, uvidíme co a jak. Jinak, tada. Nahoře koukám, že máme potom ještě další questík na nějaký Oxygen Funny. Ale jeden blok jsme dostali. Paráda. Ale ty Oxygen Funny dělat nemusíme, protože já jsem tady tak koukal, že z nějakého questu se ty Oxygen Funny dají dostat, takže dáš mi jenom claim a máš to. Je to easy, aká teda musíme nejdřív mít ten Rocket Fuel, že jo, teda, že, takže potřebujeme právě teda ten Rocket Fuel dát dohromady. Jinak ty bakety dám zpátky a dám tam teda tu celku, aby se nám to teda dalo. Dobře, do toho. Já teďka koukám na ty questy dole, kde je tam ten evaporátor nebo co, že? Dobře. Chápeme se. A ještě na ty prášky, jak tam jsou. To má na in něco jo, jo, ty vím, nebo vím, co, že... Jak abyste lidi viděli, ty tady tohle to tady dole, jo. A pak nějaký zelený šutr máme, ho, ty zelený šutr. A, už mám 1000 v tom. Dobrý, to a, máme taky. Oh, už máme jeden fuel cell. Takže máme questík hotovej. Čekej, potřebuju... A už jeden oxygen fan máme hotovej. Super. O, počkej, ale proč mi teďko přijde, že už pomalu, ale jistě děláme komponenty právě pro tu. A mně to tak přijde, protože my už jsme předtím tady dostali tak jednou, teďka jak jsi udělal ten quest z toho, to nebyl quest? Co myslíš teďko? Jo, udělal ten Oxygen Farm, tak to jsme už dostali z nějakého questu tady. Jo. Z tohle těch. Ok. Zajímavý.
Že jo. A Reinforced Glass dokonce jsme z toho dostali. No jo, a teď máme pulverize. Udělat nějakou oxygen vent, jako ventilačku, nebo co to... Mm-hmm. To se udělá jednoduše. Compressed tin třikrát a jeden kompresovaný steel. Maky, máme někde tyhle ty kompresované věci ještě? Koukni se, nechtěla bych ti kecat, ale koukni se do té čestky. S plátama? Jo. Počkej, kolik, že toho chci. Kompres. 20. Ale basic plating, já tady teda nevidím nic, teda já jsem asi slepej. Compressed steel, už to tady vidím. Kolik potřebujeme? Jeden, ok. Takže stačí jeden. A ten kompresovaný tin máme tady taky, takže ten uděláme rychlosti a budeme mít teda tyhle ty... Tuhletu... Jo, ještě tak, kdybych si to vzal, že jo. Tuhletu co? Tu věcičku. Dobře. Víš, a už to co je? Myslím? Ne? Ne. Ne? Ne. Nevadí, počkej, já to udělám a ten, tu ventilačku. Jo, my musíme mít dvě, bože. Tak já to udělám ještě jednou, ok. Jeden a ten třikrát. Bum. Kost můžu vyhodit, nepotřebuji jednu kost mít v inventáři. Jsi si tím jistý? Ano. Tak, mám dvě ventilačky. A quest je hotovej. Wow, ok. Teď se nám tam otevřel teda oxygen collector, což je teda zase nějaký stroj na to, aby jsme teda jako získávali právě vzduch, který potom budeme dávat do těch vzdušných bublin, ne bublin, vzdušných lahviček. Vendo? No? Máš ještě tu růžovou vodu? Růžovou vodu? No, ten slime. Asi jo, z jakého to bylo questu? Nevím, a dáš mi? Počkej, to bylo určitě tady z toho Pink Slime Cell, no mám to tady, no. A můžu, plus. A kde seš? Venku. Tak mi dej minutku, no. Nicméně teda, potom teda uděláme, já bych teda potom udělal právě takhle tohle tu... Ježišmarja, teď nevím, co jsem přesně chtěl říct. No, jednoduše je to teda věc, která bude právě plnit právě ty lahvičky, díky kterým budeme teda moci dejchat tam ve vesmíru. Takže, prostě další stroj, jednoduše, no. Na! Dě. Dě. Paráda. Tak, a tady mám další teda zase... benzín a všechno možný. Dobře, a pak tady koukám, že oxygen kompresor a podle mě ten kompresor právě bude potom dál ten kyslík. My toho potřebujeme mnohem víc. Cože? Z dvou těch celových lahviček, no. Ta růžová, tak ze dvou uděláš jeden ingot. Ten pink slime. My jich máme mít 10. My jich máme mít 10. Aha. No nevadí, aspoň vím, jak se to dělá. Dobře, ale jako docela je zajímavé, jako jak, kde máš sebrat teda ten pink slime, kde máš vzít... No já se pak zkusím proletět někam. Jako kde máme centrifugu? Nás maky napadlo maximálně jako tamhle nahoře, ale to je takový jako, nevím. Ale tam je modrá. Právě. Kde máme centrifugu? Někde tam je. No to je super, že tam někde Počkej, je. Já si jdu lehnout, ať máme hezký den. Centrifugal separator. No, mohli bychom teda začít dělat další ještě questíky, vím, že tam byl ještě připravený nějaký, máme tady jakoby jeden questík na nějaký další stroj, a to konkrétně na industriální centrifugu. No. To je to jeden pár takovýhle stroj, a já už jsem teda ten industriální centrifugu připravil. Tady je. Ano. Máme ji tady, takže... Já právě teďka, jak jsem dělala ty dva prášky, tak je musím dát do té centrifugy, abych mohla vytvořit argon. A počkej, tak to je tahleta centrifuga, co mám v ruce? Ne, tahleta. Pozor, pozor! Ježíš, v klidu. Dobrý, já jsem si myslel, že na to zase zničí, že jo, jak jsem na to zvyklej. Dobrý. OK, takže tady ta industriál centrifuga, nevím teda, k čemu nám zase bude další centrifuga, OK. Je to zvláštní, furt nějaký další centrifugy tady, hrozný. A potřebujem maky. Ano. Další kabel, takže já jdu pro něj rychle. Potřebuju další kabel. No, prostě kabel k tomu, abych to zase připojil. Tak. Dobře, tak já se zatím najím. Ok, tak, já už mám jeden kabel, vždycky vezmu a vždycky jdu dál.
Vždycky už dáváme třeba ty stroje. Já nevím, že si ho nedáš do baťohu, aby si tam měl. Možná bych mohl, no. Čup. Počkej, tohoto zničíme tímhle. Aha, má to nějaký pomalý, což je to? Tak drill. No, jestli se to zničí, no tak mě asi jebne. Ne, to by se snad nemělo zničit. Prosím. Dobrý. Ne. A normálně do toho sbírám ještě nějakou... Se ti to zničilo? Já jsem z toho dostal... Jo, zničilo se to. Já jsem z toho dostal Advanced Machine Framey. To si děláš srandu ze mě. Jenom kvůli to, že jsem si to takhle dal vedle. No to... Bože. Okej, no. Okej. Fajn. No tak... To potom ještě nějak uděláme po, jako za videem, protože jako teď to nemá smysl, lidi, já se to dělat znova. Dobrý, takže jaj, Maki, máš tam potom za úkol udělat 180k coolant cell. Kde to máš? Tam nahoře. Ty dva, jak tam jsou. Oh, to je jednoduchý. Tak uděláš? Jo, potřebuju ale dva ty E-rate bloky, jeden si dostal z questu. Tak počkej, já ti ho třeba můžu dát, viď? Já jsem ho zrovna rozdělala, takže já si ho jdu vypálit. Nemůžeš si to už někam dát? Co? Vodu? Tohle? No tak to tam můžeš nechat, ne? A tak já bych si to ráda jako vypálila, víš? Tak abych si mohla udělat blok. On těch to jde udělat. Stačí, když na to klikneš. A klikneš si na to, co tam je rozpálený. A... Dobře. Ono se to dá dolů, víš? Dobře. Jinak, mám teda pro tebe jeden ten blok. Jo, tak mi ho dej, protože já ho musím vytvořit, já jsem ho rozcraftila. Dobře. A pak mám 60k coolant cell, jestli chceš ještě. Počkej. Já jsem je dala zpátky. Ale mám tam, myslím, že 3. Já mám právě jako jeden ještě, jako jsem dostal taky z toho questu. No jasný, já mám, myslím, že tady 3. Krása a ještě budu co potřebovat. Ovium, tak to si musím vzít. Tak, já jsem ho tam dal. Já mám nějaký další věci. Meloun! Sakra, kde je to ovium? Tady je ovium. Je tohle. Dobrý, tak to počkám. No, tak uvidíme, co teďko budeme v podstatě craftit dál, ale ještě bychom tady měli samozřejmě udělat nějaký další questíky menší. My jsme to měli celkem docela dost připraveného. Tady vím, že dole jsem chtěl udělat nějaký tu copper singularitu, to vůbec nevím, co teda jako osobně jako je. Jo, jasně. Ultimate Catalyst máme sebrat nějaký a Copper Ingot, ok. Ultimate Catalyst se dělá z Ultimate Komponentu plus Black Iron Ingotu. Ok, máme tady ten Ultimate Komponent nebo ne? Nevím, teďka mám dělat vodu Liquid Argon. Liquid Argon? Aha, Liquid Argon. A já potřebuji Alchemic Imbuer. To je sakra kdy. Dobře, já tady mám akorát Majestic Component. Jo, to je šedivá krabice. Tak to jsme celkem v hajzu, to tady tu singularitu asi neudělám. Nevadí. Ok, Liquid Meat můžeme udělat tekuté maso, Maki. Fuj. Jo, je to pěkný hnus teda, podle mě aspoň. Ale koukám, z čeho se to teda... Už jsem udělala ty kolečka konečně. O, ok. Já vždycky na to koukám, že jak se dá udělat to liquid meat, to teda jako totálně třeba jako nechápu. A jako fakt jako nevím, z čeho se to dá jako udělat. S tím ti asi ani nepomůžu. Tady to jako ani není napsaný. Collect some liquid meat from the mob slaughter factory. Tak mám jako vzít normálně jako maso. Reálně jako normální maso. Máme tady někde maso? Jo, česka mám. S drakama. Jo. A to maso mám dát jako do toho stroje a ono mi to předělá jako na tekutý maso? Schválně. A my jsme ty zelený potřebovali zase dvě. Já mám jenom jednu. Ok. Proč vždycky to chtějí po dvou? Energy item se tam teda házím, chci hodit to maso a nic to nedělá. Divný. Tak to je fakt zvláštní. Mob skillet will produce 5 liquid meat. Jo, jasně! Takže já, ne že tam budu já dávat maso, ale když já budu zabíjet moby. No. Tak podle toho, kolik zabiju mobů, tak tolik se tam dá toho tekutýho masa. A zároveň by se tam v tom měl vytvořit právě i ten pink slime. Tak to je nechutný. Ale právě aspoň víme, kde máme sebrat pink slime.
Jo. Víš? To je zase celkem jako dobrá věc. Dobře, když myslíš. Jo, jo, myslím. Aspoň trošku. Ne. No dobře, ale tak tím pádem jako jaký moby zabijem. Vím, že jsme tady měli docela dost koní, takže asi jestli půjdu na nějakou koninu. Tam máme koníky. A pokusím se jako pár jich tady pozabíjet a doufejme, že z toho něco jako vyhodí se. Počkej, jak jako že mě budeš zabíjet ty koně? No, už jsem jedno zabil. Ty seš ale hnusnej. Druhý je mrtvej. No jako jestli ti to vytvoří pink slime, z čehož můžeš potom dělat ty ingoty, tak je to dobrý, ne? Třetí mrtvej, ty koní je tady fakt hodně, ty jo. Čtvrtej. Pátej bude mrtvej. Paráda. Hele, ještě dva a je to hotový, jo. Ok. Ok, lidi, už jsme zpátky, tady jsme teď museli udělat menší střih, protože jsme tady potřebovali něco pořešit, něco jsme tady ještě řešili mimo video. A mezi tím, když jsme to nějak jako pořešili, tak já jsem tady dokonce nakonec udělal ještě tyhle ty dva stroje, které jsme tady teda měli mít tady na začátku. Ten oxygen kompresor a kolektor, jak jsme to tady jako nechtěli dělat nějak ve videu, ale prostě nějak jsem tady měl teď chvilku čas na to, než jsme to pořešili. No a asi tak, takže to tady máme vyřešený, ale co se nepodařilo, tak ten Mob Slaughter Factory, který má teda dělat ten pink slime a liquid meat, tak to musí ten stroj sám zabít ty moby, aby jsme to dostali, což by teda přijde totálně retardovaný, takže já jsem ty koně zabil pes zbytečně. Paráda. No, já to asi tohoto řešit nebudu na video, tady tohle ty pink slime a takhle, takže to asi tak potom nějak jako si asi pořešíme, protože nevím, jak to teda udělat ještě s tím, aby to teda ten stroj zabil jako za nás, jako se tady do té vrtule snad mám narvat slepici nějakou, nebo jako nevím. Nevím, jak by se to... Hoď tam slepici. Hodím tam maky. Cože? No, no nic. Ne, ale chci jim říct, že jsme teda dodělali ještě tady ty oxygen kolektory a oxygen kompresory, což značí to, že se nám teda otevřely nahoře nový zase questy s tím. Ha, konečně to mám. Oxygen tank a parašut, no má padák, což jsou už teda věci, které opravdu potřebujeme k tomu, aby jsme teda už byli někdy třeba na měsíci, jako aby jsme tam mohli přežít. Takže mohli bychom rovnou klidně udělat právě ten oxygen tank. Heavy oxygen tank se dělá pomocí vlny, kompresovaného stýlu a tin kanistru. Tin kanistr se udělá pomocí tin ingotů, kompresovaného tinu a energized silikonu. OK. Jo, to se dělá trošičku jako deal zase, koukám. A potom se to teda dá do tohohle oxygen kompresoru, který ale bohužel musí mít nějaký přívod zase toho kyslíku. Takže budeme muset udělat nějaký kyslíkový trubky. Mm-hmm. Ale teda osobně teda nevím jakože jaký, takže to bude spíš oxygen tube nebo oxygen... Nebo víte co, já tam napíšu, že rovnou zavináč Galacticraft a ono to rovnou ukáže nějaký ty tuby nebo něco takhle, přes co se dá právě ten kyslík teda přenášet, teda alespoň já doufám v to, že mi tady něco takhle se ukáže. A čtvrtá stránka, za ní teda nic tady nevidím teda, což je docela teda jakože zvláštní. Is used to connect energy sources, to ne, tohle. Fluid pipe will transfer liquid and gas from source to destination block. To je ono, to potřebujem. Aha, ono to nebude zase tak těžký, glass pipe, glass, takže potřebujeme sklo, klasický a glass pipe. Glass pipe se dělá z hardened glassu a dostaneme z toho 4. OK, tak to by nemuselo být zase tak těžký. To vlastně tady ten mini stroj máme vlastně tady, na tady tohleto, to je ono, takže máme tady tohoto hardened glassu, máme habaděj, potřebujeme, myslím, že jenom 6 toho tam potřebujeme. Tady to mám, 2, 4, 5, ok, takže vlastně dvakrát to tam jenom hodím. Tak, a máme to takhle nastavené na ty... Počkej, jak se to přesně přepínalo, takhle, jasně. Ingot, galuze, coin, plát, generic, coil, rod, foil... Arm, casing, gear. Počkej. Poslouchat je celkem zábava, ty jo. Věřím.
Já jsem konečně už našla ten stroj na to, na ty kutiny z těch lahviček. Aha. Takže už jsem vytvořila ten ksenomcel z toho prášku a teďka dělám ten liquid argon z toho. Takže už jenom čekám. Jo, já teďka jenom doufám, že se mi to teda z toho vytvoří, protože se mi to z toho nevytvoří, tak už asi jako reálně nevím. Nevíš, jak se tohoto tady... Nevím, to nevím. Jak jsme tady to, s tím dělali nějaký ty věci? Lidi, vysvětlíte mi to někdo? Jak to, že ne? Sorry. Jako, já si myslím, že to bude právě ten arm, jo, ale... No. Počkej, já tu věc spíš vykopu. Já si hodím někam vejš, abych to na něčem měl, protože mně přijde, že to vůbec jako nevidím na tom. Takže teď hodím třeba to, co jsem dostal z questu. Tak. A hodím tam teda tohle. Já teďka ještě dělám sodium, nebo jak to je jasně, něco se sodíkem, to je jedno. Protože to celkem chcem taky hodně a dělá se vlastně přes to všechno ty tekutiny z těch prášků. Jo. VTF, já prostě reálně nevím, jak to funguje. Mně spíš přijde, že tam to potřebujeme taky právě tu energii do toho hodit, ale je to hodně zvláštní. Já to skvěle ještě rychle jen zkusím, tady třeba hodím tohleto. A byla by to asi poslední věc, co bychom dneska asi udělali, pokud by to teda půjde. Pokud to nepůjde, tak jsme v hajzlu. A počkej, já to můžu hodit takhle? Ne, nepřipojí se to do té energie, tak já nevím. Tohle je zvláštní lidi. Nemůžu použít třeba tady to ten flux do it. A to je podle mě jako spíš jenom na převod energie, na elektriky. Máme tady nějaký ty glass cube. Hele, to by ten kabel možná k tomu mohl jít, pokud to ten kabel teda jako No. nepůjde. Tak už fakt jako nevím, počkej, co s tím je, tak. Tak tady ten k tomu teda přímo nejde, no. Budeme to muset nějak lidi pořešit, musíme najít nějaký kabely, který to tam se, kterýma se to krásně propojí, i si spíš myslím, že budeme fakt jako muset mít asi teda přímo ty, tady třeba taky nějaký samotný kabel, jo, VTF. Spíš to budou muset být kabely teda přímo od Galacticraftu. Ty oxygenový, jak jsme tam viděli, ale to když tak asi uděláme teda v pozadí videjka potom. Ještě zkusím poslední. Taky nejde. A taky do toho se nepřipojí ani tenhle ten. To jsou prostě na tu energii a podobně, no, spíš od jiných módů a podobně, no. Dobrý. Tak jo lidi, já myslím, že to můžeme krásně teda ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme někdy příště zase u dalšího pokračování. Tak se mějte, čus. Choose.